Čus, vítam ťa u mojho videa z Squad Reload Victory Cupov. Budem rád, keď dáš like a odber. Čus. To piča. Dobre, mám strašné lagy. Ja mám good. Počúvam lagy, čo bol update? Impulzy, ber Sebastian. Ja som dead. Nie. Á. On je krivý, slabý, škol. hnusný. Černý. Áno, bol ešte nechávam. Hej, tam letil, debil, tu letel. Ježiš, ten si popýtal tú hlavičku. Ani hovno resus. To sa kde jedno. Mám flash. Do piče. Dobre. Pozor, na tebou je! Na tebou. Som dát, ale mám to. Dostal crack. Na tebe. Jdu do piči. No, Okra. nemáte můj loot, vy zmrdě. Hlava! Ježiš, ja som proste najlepší. Máte vyhulen. No, ďakujem. No, ty si dostal jaký full box. Krekoj? Dá? Nice, ja tam idem. Ty si incentieš. Dá? Ty si klobáska. Pozri, druhý letí. Kde druhý? Bože! Mňa to snipa baví. Nice. Bože, to snipa je najlepšie. A ďalší. Ja, ale ja... Dej mi něco. Chvíli, kurva, vekno. Ja vám dám, ale... Prosím, ešte ma... Ideme ja ho. Krekoj, nice. Moja česka! Rýchlo. Kto dostal? Co to má? Rýchlo! Nemám! Ty. Ja vám to dám, ja nemám... Aha. Ja som rovno k ním. Šlita, dead. Nice, Sebas. Jsi goat. Ale je další Hype, tým. kámo. Máme 0 hapok. Vidím ho. Mám čaky. A ja ho vidím. Ja ho mám kroky. Ja som najhorší. Jedno. Dead. Nice, Sebas. Ježiš, taký lutík mi tu doletel. Aha. Chceme to keynote. Mám 30 AP, lebo mi Já jsem už ta... Promiň. Pohoda. No, pušujú sa auto vás, takže... Já... To som dojebal. Dať, Tak to som smokel. nemal ísť, ty kamo. No, finish. Nemůžu. Crack, jedno. Ja... Dead. Nás už nemusíte pošúvať, iba lutiť. Já vím, mám mytický grapple. Už je, nice. Ty vole Kubo, ale tak ty budeš mít god movement, teď je za náma? Jo, to seš ty? O, tady, jo, je jich hodně. Nech to tam vůbec. Bo to nejde na nás. Ne? Bylo jedno miníčko. No, sorry. Mám 6 míň. No, není to. Mám crashpad. Jo. Aba to poď pešo. To můžem dojít, to dojdem. Tady jsou lidi, No, myslím, tady dole. to už je tu, no, ale to už je tu. Už jsme to. Ale to jsou kreténi. Filip, daj jim hitu. A čím? Jdem nučit, ty vole. Raketa. Raketa. No ty vole. No to Richie, crashpad Filip, crashpad. Pohodě. No, No, někdo Tak je lajde. v pohodě. však ja. Lebo ja idu, neviem prečo. Ja nemám medkit nič. Kdo máte medkit, já vám auzolat, já mám 6 Já mám metky. Kámo, já to musím za váma nějak dostat ještě, ale... Pozor. Ty jsi nešel s crashpadom? Já jsem nemohl, mě podkopali. No vás. Kalivak se pač. Já mám metky, chce ty metky někdo teda? Ne. Já chcem. No taky. Dej Vem metky. to Tam máte zatím. grappler. Já se splashnu, když tak nebo něco. Dajte mu. No. Už nemám skoro žádný hardy, já mám 300 železa. Ja 100. A já to. Já jsem jako bez Tak, hardu. no, Tu, Na split. A skrapy. tu dole. Vemte ty skrapy. Oni sú zmetení, kamo. To jsme všetci. No. To 4. Dobrá, ne. No. No, crashpad Filip. Nemám. Dobré, tak impuls. No. No Filip, impuls. Dá, máš? 2. No, ja mám úplne free. Tak já jsem dal. Já mu úplně na kop. Vyhoď matro si. Nárava naše. Vyhoď matro. Já. Házem. Na Filip. Ok, ty. Do píči minička ti dropuju ještě. Jo. Jedno. Jdeš Hlavu, pryč. kurva. Tuto má jedno. Ja to neviem, kamo ten grapple vyjebaný používať. Mám jedno, som dead asi. Ja mám tie medkidy. A? Na.
Dej si medkit, musíš si dát medkit. Možná. Drž to. No, držím. Koľkáš ma treba? 400, no. Já 200. Ďalšia. Čo? Pojď. Pojď, Je pojď. možná budeš muset třeba jednou, dvakrát čeknout, já nevím. No, asi čaknem. To ja vyhádzam. To stačí. Aha. Já to chcem. Jo, máš tam ještě impuls. Do sebeka. Flipa, vem ten impuls. Půjde na tiltat. Já mám tak. Jo? Na A. tiltat. Máš, Filip, ber ho. Ale pán mě ho to zabije. Filip, impuls, protože nevím, kde je zóna. No rovno. Tam. Jo, jde to na tiltat, na tiltat. Potom, ještě nie. Teraz. My sme nič nespravili. Tam je loot, kamo. Ne, kamo! Nevím, ale ta hra je postihnutá. Jako možná musíš to Ten asi grappler. otevřít, já nevím. A, mám Pozor! to, nice. Nice. To nejsou, jo. Bys tak sebe splešně to, splešně. Když tak se fakt vysplešujte jedno, jako máš medkity. Jo, bys splešuješ, no. Už nemám matro. Dej. Sme, ja. A to čo mám robiť? Top 2. Dobré, Nice, dobré, dobré. dobré. Dobré, nice. Keď tak ho poďte, tam je. On má čaky, vo. Jo. Letí další. Čo máš za loot, bracho? Jo, to čo mi dal za infantrinu? Mám raketu mi dal. Jo? Behni, vybehni. Jo. Ja myslím, ty vole. Ja som, ty vole. To čo mi dal, to infantrinou jeho. Pozdě mu na hlavu, impuls mu možná na držku. já nevím. Padevajt. No, okej, já No. můžu. Dead. Nice. Má dara. Tam je ďalší, pozor. Čo? Vidím. Dead? Mám dara? Tu je zadno. Oh, má huntingu. Idem. To se snipe, ty kokot. Míňa u mňa. To sú traja. 40? A ty nepreš. Čo? Bo fajťa má traja. No, tak asi zráme. 40? Já jsem ho slide kickl do mýho boxu, já to můžu Mrda. mrdat. Na to. Jo. Tady má low. A má teammate, ale. Ty vole, to se tu. Dead? Nice, finish. Nice. Ne, to bol môj. Ale mám ho finish, chill. Dorazil, respawnul sa mi. 40? Krakaj? Da. Nice. Mám medkit. Aha, Mám snipu! Mám snipu! Letí. letí. 73 white. Dead. Nice. Jo, to je zmrda. Mám ho Finish. finish, hneď, čo? Má dara. Pozor, tam má snipu. Tej dole. Raketu ty zmrde. Dead! Nice! Jsem tam? To je ten istý, ale to je ten istý, čo bol. Není. Dead! Ale potrebujem help! Jedno, dead. Fucking. Co ti jebe? Nice. Tam sú. Je tam knock, ja by som tam. Prito. Pozor, čumia. Tam hore. Jo. Som dead. Ja som to vedel, keď nemám nič. Já strašně ping. Mal si niečo? Je tam matro. Môžeš to zobrať, Kubik. Ja ho 400 železa. Ty pej, tak to nechoď. To si Právě. hneď dead. Choď. Teraz. Jako máš grappler, no, víš tak. Čo ti on ide tvoj loot, ten zmrt? Daj tam tam. Jako musíš to piknout. Okrad. Grapple to nemusíš. No, to rekla si to. Keby je v shopu Chanley, tak Tak to je Natka kupu, tak to kupuje každý, no. Hlava. nice. Haha, to říkám. Dar. Do piči. Ja ho idem doraziť. Na mě jsou 2 lidi, jo? Tady byl. Sa healem. Mě zmlátili, kámo. Mám 4 čaky, 2 medkidy. Další dá. To nešpím. 30 white. Da. Nice. Ja ho idem. Můžete dát finish, prosím? Aha. To Natka lidi, jo? Mám to, ale oni poznají práve. No to je trochu než. Tam fajta. Aha, pri mne je druhý. Na mne sú 2. Traja. Crack, 132. Na mňa to je ďalší, kamo. Tohle šlepo. Ide naspäť. 30 white. Dead. Nádhera. A na mě dva. Můžete mít, Já prosím. no nemůžu. Ja To boss. nejsem. Prosím, hlavně to. Crack, všetci crack. Krekli oba crekli, jo? Všetci crack. Máš tu sabas. To sú hovna. Dobre. Ďalší, pade. Kde si vlastne, ti nám čaky? To potrebuješ. Nechcem Ja. čak, ja chcem. No to je čak, je ještě možná, nebo? Ticho. Dobrý ten loot. Dead? To je kokot. Co se?
Mám nok, mám dead, dorazil som ho. On HP, on HP. Ja som najhorší. Čo? Pri mne. Tady. On uteká. Má jedno. On mi dal. Mám jedno. Ja som ho nič neobral. Máš. Ten čo letí. Letí. Dead. Nice, bast. Real polo. Easy. Letí další. Á, nice. Rovno ku mne do naručia. O, tu kempi, ja som mal pravdu! No, tak on FP. A ja som pi. Ja potrebujem iba minička. Hoďte mi ich, prosím. No, tam je. Tam ide ti. Dead. Good. Máš ho dead? Nice. Bast. A tam ďalší ide. Toho nevidím už. A mu ten do toho podkopáva. Letia z toho haju na nás. Tak ich podkopeme. Letí. Je tu solo. Jedno. Da. Tu je, Poďte, poďte ho, poďte. je tu solo. A počkaj, tu je druhý! Body, Ešte vrát. mám body. Hej, mám ho, poďte res Filipa. Tak ja som si všetko. Môžeš? No. A ty máš infatrinu, ale. Poď. Tak to ty zorej, ty ich vidíš. Nebeží. Sorry. Ten sa tady mám volal. Poďte týchto podkopať. Poď sem, Sebastian. Na čo? No my ich podkopeme, oni majú haj. Je podkopať? Ok. Rýchlo, poď. Letí. No 3, 2, 1, poďte. Aj tam. Aha, tam sú. Tam sú. To je jedno. To nepodkopáte, ale. To nepodkopáte. Počkaj vás Ale zasytiť. dole, půjde down. Máme to. Nice, tady je dole jeden, to je solo tam dole. To doplňám. Crack, 70. Dead. Nice. Hezky. Dropuj. Z toho nadržte. Můžeš? Aha. Jako, Poďte. Ke mne. taká kouna. Ja viem, že kono. Těží to. Ja by som sa vyskúšal ten haj podkopať. To, presne na to, poďte do zóny, Nice, crash to pad. to. Musím zónu. Daj! Pozor. Crash pad na hej, na jedno. Mám jedno. Ja sa podájom. Ja som box, dead. Nice. Ja som nekol box. Nemůžu. Mám spasa. Poď Dobre. tam, poď. Ja som chill. Beru pade. Môžeš ísť ku mne? Neviem, ja mám chill. Ja môžem, kamo. Poďme, sami. Ja pod... Kto má ten crash pad, tak daj. Ja. Tak počkaj, toto zničím. Potom pôjdeme. To Ja už nemusíš, tam to mám nemusíš. crash pad. Podkopal som haj! Podkopejte to. Copy. Retakeuju. Idú mafu. Nechoďte ten high. Mám jedno. Nečopnu. To je svině Srdce vyjebaná. tu. Dobrý, dropuju fullou. Mám iba drevo. Jo, ne, split. Dík. Pozor. Bacha, musíte dolů, půjdem dolů, jo? Dead. Andara? O kurva. Nice, best. Pojď. Ke mne? Som pri nich. Ke mne, poď tam. Jo. Ide naspäť. Kurva je to Kdo nemá ani jeden tick? Kdo nemá ani jeden tick? Nino, podle mě. Ja, asi. Já mám tick. Ja myslím, že ne. Dva. Tu pôjde! Jde. Dead! Berte to. No už aj... Mám 3 medkedy! Ja budem healovať. Trpni to. Ja mám 400 matra! Železa! Ja mám všetko! Já mám taky, jo. Aj 3 medkedy mám! No tak daj, ja budem brať tam stomínčok. Tu máš! A budem outovať. Musíš ísť vyššie. A ještě jeden kill, ještě Ja jeden. nie, ja pôjdem do zóny potom. Ja pôjdem do zóny, keď sa uzhoria, potom Jedno. ja outujem. Dead. Pojď. Kubo. Sorry. Chill. Už mám, počkej, mám ešte toto. To je spada. Hardy, všechny hardy dropuju, no. Ja mám ešte. Beru. Ja si už idem. Pojďte dolů. Můžete? Ja tiež nám toto. Vy pôjdete, musíte ich zabiť. Ani jeden medkedy im nenechajte. Ja idem outovať. Ja som dead, idú ťa, full! No, ja som dead, ja som pensil. Dropli. Kubik stuje. Nice! Nice, let's go. Dvora za chvíľu půjde. Jo. A úplne neviem, kurva, prebijam. On už to vzdal, keďže nás fajti. Už vie, že nám netrhne. Para. Dead. Málo. Škrtěle. Pade? No, nevím. On se hodil crash pad. Zničenej. Ty pičo. Topka. Boha, on je dobrý kamo. Dead, ale debil. Čekanie. Počkam si. Kamo, on nespomeň ma ďalší. Á, ja som dead. Nemám. Tak já to potom
Ja som dead, nepošel ďalší tým, kamo, ja mám tričaky, všetko. To je, tu je. Ja tu na tom drop. Dead! Dvaja! Traja! Ďalší dead! Nice. Mám iba M-ku, tivu. 27. Ja musím fakt vzít, beru drop, jo? HP jedno. Nice. Dead! 3 dead, kamo. Nic, a? Ja neberem. Pozor, kamo, zase hejty. To sú takí... To fakt vám dá vyjebám, co to deto. Obstáť, kámo. Hlava! Hlava dal. Tady? Hejop. Daj tam. Máte někdo minio? No čo, Ale čo dobré. nejde dole, no. Dobrý chlape. Brokovnice, prosím. Slipa! Není broka, ale infantry. Míňa, to hodí. někdo? Mám, No, mám. Míňa, Mám jenom mám. bigel. ja mám, Máte na B čo. do toho, do SMGčka matro nějaký? SMGčku mám 10. Tam máš. Jo, no. No, infantry. Pojďte back do boxu, back do boxu. Dobrý, já popnu to. Někdo má bigel, ne? Jo, jo, já jsem měl bigel, Ne, ne, se ne. popni. Pozor. Mám je, solo, solo! No, není solo. Ty pič. Jsem, hodí jebe. Já jsem, ty si ma... Já uteču. Ja jem dopy. Serte na to. Uni. Snažím se. Já jsem dead. Já jdu do spole aut, kámo. Tady je tým. Já chci jít do starých boxů. Na čo, kamo, tam mali všetko. Kámo, jebe ti. To rovnáš. To rovnáš. No. Narovnáš. Dá ti. Mám peči. Do toho. Dělá ho? Kamo. Nemusíš. No. Máš max. No. Tak to som v peči. Á, tu kempia všade. Jsou prostě vyjebance. Tam, to mi je jedno. No, Crack 100? 43 white. Červená, taká so sukňou má crack 100. 43 white. A kde je? Tu hore. Tu. Dead, Pozor, tu další. spray. Takhle. Dead. To, čo má za sukňa, tá utekla. Druhá. Kamo, na debilnom mieste grappler. 44 white, full box. Crack. Jedno má. To je full kada, nemá matro. Další tým. Jo. Ja mám obidvoch tu pri mne. V boxe. 80 dolara. On HP. Ja nemám matro. Jo, další minus. Crack ďalší. Finish jo. Tu. To nemám. Oho. Mid. Hej, res, můžete někdo? A čím? Ja nemám matro, vyber mi matro. Ja nemám matro, všetci majú jedno, kamo. Full, ty koko. Ja kamo, nech sa zaviesť k tebe, Sebastiana, utekam ďalej, nehyb sa. Má jeden. Ale ja. Jdeme k tomu drapu tam, jo? On je tu typek. Tu sú 4. Ale prísam ti, že má jedno. 30, kamo. Tak, menej. Dead. Ďalší ťa idú. Má 40. Resni ho. Či zaraza. Som dead. Krešpet! Ja, utekaj! Ja mám prehodený loot. Raku jsou. Dead. Jeden? No, hej, jeden dead. Á, tu kempy! Ježiš. Box. Takhle. Zmlátil. Nice, res, prosím. Myšabek má. Pozor! To byl fakt, au! To jsem nemohl povedať, Filip, že tam sú. Videl som ti kričal, pozor! Tak ale pozor, ty kokos, to je... A markoval som ti. Niekto res, nemôže. Idem. Snažím se. Dostal prefire. Tak poďte, lebo to je typek. Jo? Sú. Poď, on je úplne jeden. 100! Jo. Dead. Boha, není jeden. Tak ale išiel som jeden. Išiel. Ino je. Tak. Hlava! No. Nice, Sebas. Žere ten tlusťoch. Ja idem asi tento ďalší drop. Já mám jako 5 A tady jsou lidi. Počkaj, ja mu dám tam nahaj. Ja, Hlava, ne? ja som ho myslel, ty vo. Tam, Pozor, zakaďal tu sám skoro som dostal hlavu. Amo. Já nevím, no, ale jako... My tam musíme ísť, dajte krešpet. Musíme ísť. Nice, poďte teraz! Krekle. Daj krešpet. Pojďte tam. ja tam. Som tu. Ach, jaj. 400 matra. Pojďte víš. Mám last crash, mám... Dead! Jo. Nice, Nice, Sebas. nič nemal. Matro. Vzadu sa healuje, medky dom. Ďalší idú.
Potom má. Hej, nemáte... Bolo za ne, ešte staré, ja som nevidel to má. Chill, Greg. Tak teraz! Rýchlo, To všetci idú. rýchlo. Poďte na to. Vyrampujte to zasa. Dobre, nie až tak moc vysoko. No. Čo? To musíme dať, kamo. Veľa ľudí bude mať veľa medkydov, musíte ich grifovať. Nemáme... No, Kam? healer. Ja by som tako proste išiel pušnúť teraz. Tu dynamo. Za chvíľku. Nie teraz, ale tak. Dad! Proste, keď zabijeme, tak či mám medkydy, tak poďme na ňu. No veď áno, keď máme kedy, tak ja idem po všetkým, ale Ej. to nevidím. Máte ho. Ne! Netekni sa. Poďte. Nestávajme traja, musí jeden stávať iba. Chill, mám to, Veď ja. pýtal som to. Dobre, nice. Dobre stavej tam hájala. Á, Startnú pôjde. kde ide zóna? Do tilted. Tam idem. Teraz sprejujte, kámo, všechno to vidíte. Tu. Len takto, aby sme videli. Second high, sprejujte. Krakvaj? Second. Tu. Trošku low. Hej, jeden hraje medkidy, mám pocit. Podkopána je. A chill. Dead! Vy sa konekty. Teraz, sprejte to. Podkopána je vás. Jo, pit! Som to vedel. Dobre, Mám to. Čo? dobre, kamo, ja im dole. Impulzuje vás! Čop. Mám ho, hej, čop. Krek! 3 metra. Oni sa ísť na haj. Mám haj. Kamo, ja som debil! Chill, ja mám jedno z kape. No, kámo. Ja som ho chcel podkopať, ale ja som podkopať si bol tiež haj. Tady je duo. Dobre, chill to dáte. Pozor, drž to, ja nemám matro. Kubi, schoď! Nemám matro. No, To pič. Ja idem. Kubek, schoď ich dole pušnúť. Spamuj. Musíš. A vyspamuj ja. Nice! On to nestíne, vezmi ich, aby to nemali. Nice! Nice, to vyhráš. Nemám medkidy. Tu máš med... Nice! Nice, let's go. Nice. GG. Ja som mám mysl. Keď si tam ešte tu je. Ide preč, fighty, dead! Nice. Nice, ste vás. Poďte ho. Som tu. Jo, Osunie aj snajpy. Hej, crashpady, big. Dejte si toho biga. Někdo. hlava! Hlava, ne, Dek. tam hore. Mám tam mít? To tam možná, Nie, ne? to nechoď tam. A? Stihnu. Jebáme. Minička už nemáte? Adara. Nemám vôbec. Kos. Zas mi to zrušili. No, tak to si. Chill mám, ja mám impulzy. Pojď. Prosím? Kde si? Tu som. Reser. Retardi. Minička niekto. Nemám. Dávám. Full raketomat. Musíte preč, musíte full preč, kámo. Tak crashpady doma. Ja. Crashpad. My tam máme ty boxíky, nebo ne? No pán, nie. Tu. Kamo. Ja impulzujem nás. Šoknu. Jo, šokni. Dobre. Nie na mňa. Pojďte. Ja viem, ja neviem editovať, kámo. Som stresom. Sme tu. To. A teraz? No poďme. Jo, no musím. Však stávajte. Stávajte. Veď, ale čo to? Mne sa to laguje. Mne to laguje. Ty si blbý. On tam Čo stojí, pouča? Neviem. Vieš? Lebo vy mi nepostavíte, kámo, a mne sa to lagne. Lebo ty kokos tancuje, vole. Mne sa to laglo. U mňa Chucky a medkidy, ja som dead. Je to pri zóne. Tam, kde som umrel. Ne, ja tam mám. Ja som to vedel, kámo. Ale jak ma takto moc podkopať? No, gripněte, je vyjebanco, no. Asi pič. Nice. Nice. Šok, možná, a grif. Ne. Co udělal, kámo? Crack? Dead. Fighty? Jedno, dead? Choď tam. Hore. Hore si choď, hore si ho. Máš tam Hovorí ten pravý, ty vole. Letia ďalší. Hlava, boži! Na tom háji. Sorry. Na háji. Tam, to je jedno. No, tam kde je Mark modrý. Kde by inde bol? Keď je solo. Dead. Bože, ty sinice. Matro. Ten čo letí, dajte mu.
28, 26. Da. Nice, vy jste okurky. Máme body za Brunclíka, to jo. Máme prosím. Jsi vyjebaná hlava. Dám crashpad. Tam, no, crashpit tam a já bych išel high. No tak, Jo? No to můžu, ještě ne, ale ještě ne. baka na držku, baka na držku. v autě kedy? No, pičo, nad náma. Ne, ještě ne, Search kámo. activated, bro. V autě, iba v autě. Teraz. 20. Hej, crash pad. Jo. Pozor! Kurva, ne, nechoďte za mnou! Jsi debil. Já, Jsem v zóně, jsem v zóně. já jsem jim vletěl full do boxu. Štýrom. No to je prostě blbej. No alebo kamo. Tak Jo. to chilluješ? Jo, já chilluju. Jo. Vyhoďuj mi, healy. Topi. Nepozuj. Já jsem dead. Kámo, proč jsem líbal Kublix? Boj to padlo. No, ne. Já jsem kamo. Já jsem se musel poškravat na koulí. Ty jsi pedofil. Počkejte. Já mám strategii. Allah. Kurva! Jsi blbej? Že neviděl, že je tady ten hajk, ty debila. No pro Potom až šotneš, tak někomu nahulíš raketou. Máš hodně nábojů, brak. Jedu a lahovat prostě. Někoho jsem svodil. A kam šoknout jako up? No, Nevím, proč budeš ne. dead, a budeš up. No, buď na to, nebo tam. Pozor! Ty pičo. Sigma Mafia, vole. Jenom 66 bodů, kámo, ale Ty jsem byla Sigma Mafia, chápeš? Kámo, nejsem na free, jak svině. Kolik mám bodů? 75. Tak to moc nemá. 25, to má moc. 75, no, nevím. Není. 2 4 viny a potom jako bez